Při krásném pátku z Floridy dostali jsme, zdravím, dostali jsme objednávku na pěknou korvetu. Je zajímavá barva, tak uvidíme. Tak uvidíme, co to bude za auto. Takže další video bude, až tam přijeme k tomu blíž. A baterka na nás krásně svítí zase v dálce pod náčkama. A jdeme znova se podívat na tu korvetu, je to pěkný. Moc se nám to líbí, byla diskuze dlouhá. A nový gumy, vejfuk udělaný. Ještě zachovali samolepky, trošku tady máme věce s těma. Jasně, jako otvírat hood, ale to by nám nevadilo. V podstatě opravdu pěkný. A máme to ještě stále na pánových značkách. Nějaké ty koncovky jsou třeba opravit trošku. Pan tam ještě stojí, kouká na mě, vidíte to, jo? Jo. Ale jinak je to moc pěkný. Naše tady ten předek vemu. A podíváme se potom dovnitř chvíličku. A to bude tak rychlovka. Ten má trošku nedostatek. Takže spálený ta světla fungují, jak vidíte. A říkám, všecko svítí. Všecko pěkný. Sedačky, jak jste zachovali, speciální řidiče. Tady koberec taky pěkný. No. Mě to má dobrý, že to ani moc netřese, trošku to střecha třeba, ale jinak opravdu pěkný, takže ještě dáme pár fotek. John is the owner. He's gonna give me a little ride. Oh, yeah, I have to top check. Takže John nás poveze trošku. Už tam dáme zpátečku do předu. Oh, pozor. Tady moje beast tady čeká. Žena se sem ne... Žena se sem prej vejde, že je malá, ale nedošáhne na pedály, tak. Tak to jsou ženy, s kterýma člověk musí přeštět. To je limited edition. Do you think it's original, this thing? Yeah, probably, right? The limited edition sticker? I don't know, man. Yeah. OK. Mužičko pěkný, jedeme. To má pěkný, no. Tak ještě poslední rozhovor a snad to potěší pána v Česku. Uvidíme, co zatím. 90 a jsou tady nějaké věci, které se musí opravit, ale... Pár věcí, tady se napadne.